My se nacházíme právě v areálu pod Břeclavským zámkem, kam se dovalila Teralona, Lunalon a Marsmelon. Ti se dovalili z planetária z Brna. Oběhnout měsíc za pár vteřin, že to nejde, jde. Vlastně šlo to. První zářijovou neděli pod Břeclavským zámkem jste si mohli oběhnout za pár vteřin nejen měsíc, Mars, ale i Zemi. Město Břeclav si pro malé i velké připravilo zábavné vesmírné odpoledne. Nafukovací planety Lunalon o průměru 4 metrů, Marsmelon měřil 5 metrů a Teralona, největší z planet, měla v průměru 10 metrů, byly hlavním lákadlem na zelené louce. Pro městské muzeum je společně s mobilním planetáriem zapůjčila hvězdárna a planetárium Brno. Mobilní planetárium, odkud nám přijelo? My jsme přijeli z Brna, z brněnské hvězdárny, což znamená, že jsme přivezli krásné zeměkoule a nafukovací planetárium. Je to vlastně naše taková premiéra, protože jsme s ním nikde daleko od Brna ještě nebyli a zatím to osvědčeně funguje. A jak si pochvalujete návštěvnost zatím momentálně? Návštěvnost je daleko větší, než jsme očekávali, což jsme rádi, takže to pořádně otestujeme. Fungujeme ve zrychleném režimu, protože přece jenom je to menší uzavřený prostor, kde musíme víc dbát na ten prostor a tak, takže jo. Co vysíláte v tom planetáriu mobilním? Momentálně pouštíme Kosmik, což je náš pořad, který vzniknul u nás na hvězdárně a je to pořad o tom, co znamená vlastně být astronautem, jaké to je být ve vesmíru, jak vypadá mezinárodní vesmírná stanice. A teď nám přibližte, jak to vypadá u vás v planetáriu. Máme vás navštívit? U nás v planetáriu je to vlastně úplně totožný systém, což znamená, máme tam model celé naší galaxie a můžeme se dívat na hvězdy, mlhoviny, hvězdokupy. Jenom tohle je zkrátka v menším měřítku a menším rozlišení, takže u nás na hvězdárně to je samozřejmě větší zážitek. Pro návštěvníky byl připraven zcela unikátní kosmický program. Pomyslná raketa odstartovala ve 13 hodin, kdy se areál začal plnit dětmi. Kolem 2 hodiny už byla louka téměř plná a děti se mohly ponořit do tajů fyziky s divadlem Údiv nebo do tajemné magie kouzelnice Radany. Na pódiu se předvedly různé taneční skupiny. S čím jste se sem přijeli ukázat? Tak my jsme přijeli se stánkem Střední průmyslové školy. Na našem stánku máme několik zajímavých věcí. Jednou z nich už představili studenti. To jsou soutěže typu CANSAT, které organizuje Evropská vesmírná agentura. To z té konstrukce satelitu. Zrovna za měsíc budeme posílat do stratosféry asi do 35 kilometrů satelit a ten v podstatě bude padat potom na padáku a budeme z něho sbírat fotografické údaje a snad se nám třeba podaří ověřit, že Země je kulatá. Kromě toho tady máme i dalekohledy, jeden z dalekohledů jsme namířili na sluníčko a díváme se na sluneční skvrny a máme štěstí, dneska je tam poměrně dost slunečních skvrn. Já jsem si ještě všimla, že ve vašem stánku jsou dva roboti, je to tak? Kromě toho ano, máme tady prezentační roboty, kteří dokáží tancovat, dokáží k tomu si tomu i pobrukovat, takže se můžete jít podívat. Kromě pozorování skvrn na slunci se návštěvníci mohli podívat do obřího krasohledu nebo si vytvořit létající raketu v kreativních dílničkách. Celý program byl do západu sluníčka a děti odcházely s úsměvy, zážitky, ale i třeba s ulovenou fotografií s opravdovým kosmonautem.